Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 24, 48, 78, 65, 6, 58, 56, 31, 69, 11, 37, 14, 9, 75, 30, 76, 16, 3, 32 a číslo 79. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 6, 8, 6, 7, 2 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.